User joined your channel. Oh, to tam dáte, to tam dáte, to je dobrý. Hej, je tu ten Jace? Jo. Dáme si test. O, dobré. Dobrá, ne? Rahule, vrať mi ten krumpár. Hej, Němeček. Hej, Rahule, vrať mi ten krumpár. Němeček, čo jsi dal pro ten dom? Že? Hej, Rahule. To čo jsi dal pro ten vchod bombu, alebo čo? Já nevím. Jo, to je nikdo mě nechytí, pé. Jak to sněh. Ne, nedám ti jít pryč, ona je dobrá, že když jdeš na tom žebříku, že když spadneš, tak spadneš do vody. Tak ale dostane se to... Uhu! To pytle, rozpadu se všema...